we put on a whole foot. Cože? Housle. Mé housle mi ukradli. Housle. Tady jde o knihu. Jakou knihu? Já chci mé housle. Bez knihy mytologie je ztracená. Jak má teď kynout peruť moje zlomená? Co smí ti říci tvor jako já? Bez jména, bez špet. Nech toho, tady nářek nic nespraví. Nářek nic nespraví. Co se to tady vůbec stalo? Ach, mráko, ty se o mě pokouší. Tak to se schopuj, starouši. Nejmenu se starouš, ale babouš. Jsem první správce slov. Ale tající učenost. A jak říkají vám? Penelope. Penelope. Jak se vešené jméno pro lidskou bytost. Radím ti dobře. Učitě to jsou, dokud je čas. Nebo se ještě dá něco dělat. Ničemu nerozumíš, Baziliš si obrátí náš svět na ruby. Běž domů. Můj pane, co si počneme? Kouzelník vele popule. Stvořitel mytologie velmi starý. Velmi moudrý. Pořádně na hlas. Písové, až na oblast větra zahodí. Písové, než ukončí se na hlas, musí být vidní vlastní. Na dalších 50 let budou tu vládnout vází. Osvobodí. Ale kdo teď knihu osvobodí? Já slyším. Jedině ty můžeš teď mytologii zachránit. Já? Samotné knize najdeš návod, jak mám přemocí. Ale jak mám ten návod hledat? Je má 58 635 tisíc pater. Vždyť cestu sotva znám. Vždyť zraněn jsem a sám. Proč ty nemáš strach? Své temné kouty. Nejsou všichni tvorové tak přivětiví jako já. Třeba draci! Ty to určitě dokážeš. A navíc ve dvou to bude snažší. Ve dvou to bude stejně bláhové. Amen.
Shit. Thank you.
sine domnului li. Tak tole to ne, takhle se s knihou nejedná. Vždyť ta kniha, to je národní poklad. Zachraň mě, zachraň mě.
tě nepoděkuješ. Zachrán mě má. A nic věděl, nebylo to snadné. Zachrán mě má. Tak si jen bol pomáhat těm obludám. Ale papouši, nakonec přeci pomohl i nám. Bez něj bychom jim neunikli. A tak křížem nevýsto, jistě křivý parafér. Srečinko, ty to zdá se chápeš. Vůbec se těm baziliškům nedivím. Žít v podzemí, žít v podzemí, vážně není nic moc. Jak je tam skot, jak je tam skot. Však si to taky zasloužíte. A čím asi ty popejchany knihožroute? Aha, mne neurazíš. Hloupá, páchnoucí zvířata nemají na povrchu mytologie co dělat. Papouši! Tak učil velepopule. Tak to je velepitomost. I my jsme přece chtěli jít na tu slávu. Ukradli jste knihu, celá mytologie je ohrožená. To si chtěl, to si chtěl, aby nám tu vládli bazilisti. Uznávám, že se to trochu vymklo s rukou, ale já to zmáknu, co jsem zmackal na pravý. Propojte mi snad. Vždyť je to zrádce. To ne, když už tak špion. Mám být užitečné. Papouši, pěkně prosím. Tak si pro mě zaměstnámi kluj, jak se každé zrady vyfaruj. Poslušek, pojď, tříka zubík, poslušek, pojď, tříka zubík, že tříka zubík.
gdje tad je roste ta runta? Ak mu što sviže mrči? Je tadi tmo, jak petle? Dost bilo hadek. To teda bilo ofous. Žiteli, dost už bilo hadek. Tak sem si, kde pak je? No přece ta routa, routa. Kde pak bych ji asi vzal? Ty jí máš? Tyk ty zbyl na břehu poslední. No to jo, jenže já jak z jiné starosti. Tak to jiný se má, se neslečna Penelope. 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 Teď tady není. To vidím taky.
A kde je? No kde asi? Na záchodě. Na ostrově. A proč nešla s náma? Měl si hlídat ty troubo. Penelope! Penelope! Ach, Penelope! Po srdci mi smutek dupe, pálí se mi po duši a nikdo to netuší, že jsem tak sám, jsem tak sám. Komu jen své srdce dám, než tě vlci sežerou, vyjevím ti lásku svou, Penelope. Thank you.
drž! Staroš má pravdu, svečinko, ty routu nemůžeš. Je určena routa, je určena, je kvorum mytologický. Lidem se routa zapovídá, lidem se routa zapovídá, zapovídá. Thank you.
Nero, vitecelo net. Siglo della città, Nortes, usa di sit. Vigo, apes ultra, vigo, apes ultra. Thank you.
svetlo reklami, tak... Za tým, co ste vedli boj, ja prepsal ty nihu. Aby slovu slov žiacti, pravde spravedlnosti, hlášte a púďte k druhému. Ich hab's grad zerschlossen.
Svečinko, měl bych jaksi drobnou prozbu. Znáš tu pohádku o žabce, jak se změnila v plince? Samozřejmě, milý žabáčku, no a co pak bys chtěl? No přece políbí, víš, jestli náhodou nejsem zakletý princ. Mám totiž takové tušení. Sláva mi, na tolik let byl jsem zaklet. Sláva mi, teď jako princ smím chodit po zemi. Jenom ať to všichni klidně slyší, zachránil jsem celou naší říši. A k tomu poslyšte, poznal jsem krásku. Krásky mají slabost pro hrdiny a já nejsem žabák, jsem už jiný. Já jsem, o poslyšte, okusil lásku. Pokusil lásku. Sláva mi, sláva mi, na tolik let byl jsem zaklet. Teď zas jako princ mým chodit po zemi. Sláva mi, sláva mi, na tolik let byl jsem zaklet. Srdce mám v zásce, srdce mám v zásce.